Tak jo, ten dort mi dal fakt hodně práce, co na něj říkáš, Woody, je krásný, že ano? Přestaň, Woody, musí se ti přece úplně zbíhat sliny. Je mi to jasný, ale co mám teď dělat? Vždycky jsem všechny dny trávila společně s Jacobem a Heather, ať Heather tu teď není. To znamená, že půjdu jenom za Jacobem a odnesu mu ten dort, sníme se ho spolu. Tak se zatím měj, Woody, ahoj. Tak. Jacobe! Snad nespí. Kašlu na to, jdu tam rovnou. Cože? Janie, co to má být? To by jsem se měla ptát spíš já, Jacobe. Ty jsi mě a Heather vyměnil za tohle? Jako Heather se prostě na nějakou dobu odletí a ty se hned domů přitáhneš tohle. Cože? Kdo je Heather? Ale ne, to se ze mě děláš srandu. Takhle mě nebudeš vyměňovat, Jacobe, ani Heather. Rose, stůj! Rose, stůj, počkej, kam jdeš? Maria, co tohle je? Přinesla jsem ti dort. Jacobe, tohle to má být nějaký vtip, nebo co? Proč ten dort takhle ničí? Víš, jakou mi to dalo práci? Mně úplně jedno, jakou práci jsi tady tím dala. Ty jsi fakt neskutečná. Jo, to já jsem. Já to prostě nechápu. Co si jako myslíš, že děláš? Že můžeš ke mně domů jen tak přijít z ničeho nic a prostě vyhnat mi návštěvu? Vyhnat mi moji holku, která si teďkon myslí, že mám někoho kromě ní? Holku, co? Já a Heather jsme přece byli tvoje jediné. Ty jsi fakt úplně tupá. Ty a Heather jste byly mé nejlepší kámošky. Žádný holky, to jsi jako myslela, že spolu chodíme, nebo co? Ne, ale tak přítelkyně taky říká jako kamarádkám ne. A to jako si myslíš, že když mám nějaký kamarádky, že nemůžu mít holku a uděláš tady tu scénu tady? Upřímně se vůbec nedivím, že na tebe Heather tak hnusně vyjela. To, jak se chováš, je nenormální. Vůbec se nedivím, že o tebe tvoje rodina nemá zájem, že tě tvoje sestra nesnáší a že já a Heather jsme byli jediný přátelé, který jsi měla. Jak jako, že jste byli jediný přátelé, které jsem měla? Chceš mi říct, že naše nerozlučná trojka už neplatí? Heather už tě nechce nikdy vidět. A předpokládám, že možná ani mě ne. Jo, uznávám, na té rozlučce jsem měl být jasný. Ale u mě by snad ještě měla nějaké pochopení, že jsem prostě tam asi se s někým poznal. A holt jsem prostě se trošku nalila, chtěl jsem tam být s někým jiným, ale to, co si tam dělala, ty bylo nechutný. Místo toho, abys ten čas trávila s ní, tak jsi tam dělala tady to. Navíc se tě v zahraničí, takže si myslím, že na tebe nebude mít ani pomyšlení. Takže s Heather naše trojka už rozhodně neplatí. A co se týče mě, po tom, co jsi tady udělala, už se s tebou ani bavit nechci. A nejhorší na tom je, že ty se ani necítíš nějak špatně. Tobě je úplně jedno, že jsi ublížila Heather a že jsi ublížila mě a Rose a tobě je všechno jedno. Jediný, za co jsem rád, je, že už vím, proč tě nemají rádi. Všichni jenom říkají, že jsi moc pozitivní, já jsem si říkala, vždyť je to super, vždyť je to dobrý, ale dobrý to není. Ty prostě vždycky každému ublížíš a hledíš na to pozitivně. Ty jsi fakt k ničemu, Jamie. Jdi se schovat a už nevylejzej, bej to by sem s kanálama. Nebo je to vlastně jedno. Nikdo už tě nemá rád. Okamžitě odsud vypadni. Ty se fakt diví, že mě nemají ostatní rádi. Vůbec ne. A teď vypadni, okamžitě. Jdi. Sakra. Cohle? To nemůže být pravda. Jacob by mi nic tak hnusného přece nikdy neřekl. Vždyť je dobře, že jsem pozitivní. Já už nemám nikoho, Woody. Rodina o mě nemá zájem, moje sestra mě nesnáší.
Heather a Jacob teď už taky. Byli to mý jediný přátelé a jediné, co jsem o měla. A i to jsem ztratila. Vlastně, Woody, ty jsi teď jediný, co mi zbylo. Ani by jsem se nedivila, kdyby mi Jacob začal tvrdit, že tebe obtěžuju. Co mám teď jako dělat? Já nemám vůbec nikoho, na koho by jsem se mohla obrátit. Rose? Rose. Rosie. No tak, to, co se stalo, byl omyl. Jak mi to vysvětlíš? Ty jsi mě prostě vyměnila za nějakou svoji přítelkyni, která na chvíli odletěla a to máš ty přítelkyně 2 nebo co? Tuhle a nějakou Heather. Prosím tě, Rose, vysvětlím ti to. No to bych prosila, ale zajímalo by mě, jak mi tady to chceš vysvětlit. Prostě jsem jenom tvoje náhražka za někoho jinýho. A já jsem myslela, že to má konečně naději. Rose, ty nejsi žádná náhražka. Heather je moje nejlepší kamarádka a ta, co tam byla, taky byla moje nejlepší kamarádka. Heather prostě odjela studovat, ale ta, co tam přišla, je Jamie. Ona je trošku šílená a nebere věci vůbec vážně, na všechno hledí pozitivně a nedošlo jí, že to, co řekne, tě může asi zmáct. A já jsem to upřímně taky vůbec nepochopil. To jenom ona mi řekla, že si myslela, že Heather, ona jsou mi jediný přítelkyně, ale nepochopila, že oni jsou jako moje kamarádky a ty jsi jako moje holka. To je dost blbý příběh. Rose, koukni na mě. Já tě miluju. A já se už Heather ani nemůžu stýkat, protože je někde v zahraničí a s Jamie se taky stýkat nebudu, protože potom, co udělala, s ní nechci mít vůbec nic společného. Ona je fakt trošku divná, by se každý, kdo ji zná, řekne ti, že je fakt nenormální. A jak ti mám teda věřit? Aspoň to zkus a uvidíš, že se tady to už nikdy nestane. A pokud by si chtěl, tak ti to Jamie snad klidně potvrdí, i když já už s tím teď nechci mít nic společného, ale taky tě miluju a nechci po tebe přijít, ale jestli mi lžeš, tak nelžu, neboj. No, Logane, měl by si hodně pít. Je tě hodně zle? Jo. Kdo to může být? Nevím, jdu otevřít. Čau, ségra. Tak jak pak se máš? Přišla jsem tě navštívit a vyříkat si nějaké naše spory a... Kate! Otevři mi! Kate! Kate, tohle nemohli jsme se vážně. Kate! Co se děje, Kate? Kdo to byl? Hele, nikdo. Nějaká šílená holka. Vůbec nevím, kdo to je. Ale ona asi jo, když zná tvé jméno. A to je tady. Jdu tam já. Ne! Počkej tady, jo? Lehni si v klidu, já tam ještě dojdu. Otevři mi. Kate, no tak, musíme se promluvit. Kate. Tak hele, aby mezi náma bylo jasno, tak tady to bylo naposledy, je ti to jasný? A co jako? Že takhle budeš řvat před mým domem? Tohle to je tvůj dům, takový jsi skoupila. Co tě potom? Kate, jsi moje poslední naděje. Vždyť víš, že o mě rodiče nemají zájem a o tebe rodiče nemají zájem. Konečně si to taky prožíváš, aspoň víš, jak jsem celou dobu cítila já. Kate, přestaň. Měla jsem jenom 2 nejlepší kámoše, Heathera, Jacoba a oni se za mnou nebaví. Jsi moje jediná možnost, ségra. Víš, že mě u tebe ani nepřekvapuje, že za mnou přijdeš jenom když potřebuješ? Okamžitě odsud vypadni. A hned nebudu to opakovat. Kate, prosím. Okamžitě odsud vypadni. Je ti to jasný? Chápeš, že já tě nemám ráda. Já tě ve svém životě nechci. Proč jsi opustila Bena? Proč se tady budeme bavit o Benovi? Vypadni. Já tě taky nesnáším. Padej.
to jako bylo? Koho tak moc nesnášíš? Omluv mě. Woody, chápeš, že moje sestra byla jediná naděje a ona mi do očí řekla, že mě nesnáší. Normálně mi do očí řekla, že mě nesnáší. Já vlastně ani nevím proč. Cítím se tak špatně. Proč mě všichni nemají rádi? Asi je čas na změnu a s tou svojí pozitivitou přestat. Protože jak vidíš, tak už ani teď to nepomáhá. Už ani teď ty věci neberu pozitivně. Jak bych taky mohla. Teď aspoň vím, co je to opravdová bolest, kterou jsem ostatním snažila zadat nějakýma mýma pozitivníma řešení, které byly vážně ubohý. Woody? Musíme to změnit.